Dobrý večer, já se nechci opakovat po Janovi Jilkovi, ale opravdu mě to připomínalo jak volání Meluzína. Takže raz, dva, tři, ein, zwei, drei, Karel nese asi čaj. Bude to srovnání filozofie západu a východu a přitom zůstaneme v českém textu. Možná znáte Kornačoka. Ein, zwei, drei, Karel nese asi čaj. Možná mu chutná, mě však ne. Toho zajímá, mě to nezajímá. Protože slovanská duše, ta východní, by se ptala, co to je za člověka, ten Karel, Charles, Karči. Proč pije čaj ty zalité lístky z 0% alkoholu? Má snad bol ne v oči, ale problémy s játry, dochází na dialýzu a tak dále. A když už pije ten čaj pro pána krále, tak ať ho pije, ale s ním nepopochází sem a tam, že na to máme čajovny nebo samovár. Takže to byl ten západ, ein, zwei, drei, Karel nese asi čaj. Ein, zwei, drei, to slovanská duše rozjitřila, text dávnější. Ein, zwei, drei, 3 minuty uslednu. Ein, zwei, drei, Karel nese asi čaj. Ein, zwei, drei.